Tak nový pokus. Tentokrát má robot našlápnuto na opravdu slibnou budoucnost. Když to jednou pokazil, tak to může pokazit i víckrát. Ne, to se nestane. Začal krok, tam může být problém. Ale když to nenatočíme hodně blbě, tak by prostě tak to musí něco nafitovat. Já jsem začal vypsat ty data, to je jedno. To bylo zimový. Zjistit, kde byl ten problém. No, pozdě. Onen velký krok dělá poměrně psí kusy, ale naštěstí to tolik nevadí, protože my už se nestaráme o to, jestli jsme na jedné hraně, na druhé nebo tak. Teď jsme například furt na jedné hraně, ale on očividně to vůbec neví. Teď docela rychle spočítal. To je docela slušný. To je docela slušný. Neříkám, že to je přesný, ale to bych chtěl akorát nechat víc kroků. Ještě se koukneme, jak to nafitoval. No, to je pár špatně. Chyba očividně nulová, což je samozřejmě k smíchu, ale prakticky nulová. No. Tak se ještě jednou podívejme, pokuchíme pohledem na naše roboty. A jdeme na to znovu.